Přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v 10. kapitole, která je zasvětlena diferenciálnímu počtu funkcí jedné proměnné. První odstavec této kapitoly je věnován základnímu pojmu diferenciálního počtu funkcí jedné proměnné, což je derivace funkce jedné proměnné. První pododstavec prvního odstavce se zabývá derivacemi funkčních operací a druhá část prvního pododstavce bude věnována některým ekonomickým použitím derivace funkce. Půjde o věci, které se týkají makroekonomie. Makroekonomické aplikace derivace funkce. Makroekonomických matematických modelech jsou uvažovány mimo jiné agregátní funkce za a důchod a produkce velké Y nebo důchodová a produkční funkce velké Y, za b spotřeba nebo spotřební funkce velké C a úspory nebo funkce úspor velké S a za c investice nebo funkce investic velké I. Jestliže je spotřební funkce velké C funkcí proměnné velké Y, takže C se rovná CY, potom funkce C s čarou Y, to znamená derivace funkce CY podle proměnné Y, se nazývá mezním sklonem ke spotřebě. Ze vztahu Y se rovná C plus S, důchod se rozkládá na výdaje, na spotřebu a úspory. Lze funkci úspor vyjádřit SY se rovná Y minus CY. Poznamenejme, že keynesiánský model je založen na odlišných předpokladech. Především se říká automatické přeměny úspor v investice. Disponibilní důchod se v tomto modelu rozkládá na spotřebu a úspory. Dále funkce S čarou Y, což je 1 minus C čarou Y, se nazývá mezním sklonem k úsporám. Jestliže je splněná podmínka makroekonomické rovnováhy Y rovná se C plus velké I, lze podmínku rovnováhy zapsat ve tvaru Y minus C Y se rovná velkému I, protože spotřeba závisí na důchodu. Změní-li se velké I, potom odpovídající změnu důchodu určíme takto. Derivujeme-li vztah y minus y rovná se velkému i podle proměnné i, dostáváme y s čarou velkého i minus c s čarou y krát y s čarou velkého i rovná se 1. Přičemž pro c s čarou y různé od 1 je y s čarou velkého i rovno 1/1 minus c s čarou velkého y, takže 1/1 minus mezní sklon ke spotřebě, anebo to můžeme vyjádřit jako 1/ s čarou y, to znamená 1/ mezním sklonem k úsporám. Funkce y s čarou velkého i se nazývá investičním multiplikátorem. Multiplikační efekt investic y s čarou velkého i je závislý na hodnotách jak mezního sklonu ke spotřebě, tak i mezního sklonu k úsporám. Je-li C velkého Y, respektive S velkého Y, rostoucí funkce důchodu, respektive úspor, potom mezní sklon ke spotřebě C s čarou Y je větší nebo rovno 0, ale vzhledem ke konstrukci takového funkce bývá C s čarou Y větší než 0, respektive mezní sklon k úsporám S s čarou Y je větší nebo roven 0, ale rovněž vzhledem ke konstrukci takové funkce bývá S čarou Y větší než 0. Takže je-li C Y rostoucí funkce důchodu, potom mezní sklon ke spotřebě C čarou Y je větší nebo roven 0, ale vzhledem ke konstrukci takové funkce bývá C čarou Y větší než 0. Je-li S Y rostoucí funkce úspor, potom mezní sklon k úsporám S čarou Y je větší nebo roven 0, ale rovněž vzhledem ke konstrukci takové funkce bývá S čarou Y větší než 0.
Předpokládejme spotřební funkci ve tvaru CY se rovná C0 plus C1 krát velké Y. Potom bez nízkonké spotřeby je C s starou Y se rovná C1. Jednoduchá derivace lineární funkce. A pro C1 různé od 1 je Y s starou velkého I rovno 1 lomeno 1 minus C s starou velkého Y, což se rovná 1 lomeno 1 minus C1. Pokud spotřební funkce má tvar CY se rovná C0 plus C1 krát velké Y plus C2 krát velké Y na druhou, takže jde o kvadratickou funkci proměnné velké Y, kde C1 je větší než 0 a C2 je menší než 0, potom mezní sklon ke spotřebě má tvar C s Y se rovná C1 plus 2 krát C2 krát Y, takže je to lineární funkce. Zrovnice Y s starou velkého I minus C s starou velkého Y krát Y s starou velkého I rovná se 1. Pro C s starou Y různé od 1 je Y s starou velkého I rovno 1 lomeno 1 minus C s starou velkého Y, což se rovná 1 lomeno 1 minus C1 minus 2 C2 krát Y. Tady je drobná poznámka o modelech dlouhodobého růstu, zase makroekonomický model. V modelech dlouhodobého růstu se uvažuje důchod jako funkce času y rovná se velké y proměnné t. Funkci definovanou předpisem RT, která se rovná y s čarou t lomeno y t, což je vlastně derivace logaritmu y t, přirozeného logaritmu, nazýváme tempem růstu důchodu v čase t. Je-li yt rovno y0 krát e na alfa t, y0 je důchod v čase t rovno 0, kde alfa je konstanta, potom y s čarou t se rovná y0 krát alfa krát e na alfa t a rt se rovná y s čarou t lomeno y t, což je y0 krát alfa krát e na alfa t lomeno y0 krát e na alfa t, což se rovná alfa. V takovém případě, kdy se tempo růstu rovná konstantě, hovoříme o stacionárním růstu důchodu. Další poznámka o modelech dlouhodobého růstu. Některé modely vycházejí z předpokladu, že pro důchod velké Y a zaměstnanost velké L platí, jde o jednofaktorovou produkční funkci, Y rovná se velké A krát velké L na beta, kde velké A a beta jsou konstanty. Produktivita práce je podíl velké Y lomeno velkým L. Mezní produktivita je definována vztahem y s čarou velkého L se rovná A krát beta krát L na beta minus 1. No, takže máme proměnu velké L, derivace velké L na beta je beta krát velké L na beta minus 1. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost.